Někdo mě tady uvěznil někde. Vůbec nevím, kde jsem. Mluvím tady už hodinu. Nevím, kam chodím. Dobrý. Chcem dostat pryč.
Tak se odsaď pryč. Teď se odsaď dostat pryč. Se to vidíme. To je skvělé. Ráda. Baterka už zase dobře. Doufám, že se zpamatuje. Ježiši Kriste. A co mám teďka dělat? No, to je hodný. Co to tady je? Co mě to kdo chce udělat? Bože, zase zatáčka. Zase začínají ty zvuky. To není normální. Odkud to jde, ty zvuky. Chápu, je to sen. Kam mě to mohli uvěznit. Zase snad odsaď nedostanu. Nějaká zatáčka zase. Asi bude po mně.